Čau děvčata, květeno. Čau květeno. Děvčata, vám říkám, u stylingu a tady jste moje květena. Jste moje květiny. Oh, takže, včera jsem byla ta stará přemalovaná bréca. Sakra, asi mě nezabral. Koho pak tady máme? Ulrichu, Ulriku. A zdravím děvčata. A Kosi, zdravím, no vy už jste tady dlouho nebyla po ránu, kde se nám flákáte, děvče zlatý, batikovaný. Kosi, víte o tom, že batika je trend sezóny? To byste asi měla vědět, že jo, když jste jako na ní odborník. Hned jsem na vás myslela a už jsem se asi třikrát na to vzpomněla, vždycky jsem to zapomněla říct. Takže děvčata, v první řadě vám řeknu, jo, dobré ráno. Včera teda jsem byla ta zmalovaná jako bréca, stará bába, tak jsem si říkala, že dneska teda se jako převlíknu, potažmo přemaluju na mladé, broskvičkovité, krásné děvče. To je jedna věc. Druhá věc, jako děvčata, jo. Pamatujete si, jak jsem vám u stylingu říkala, že se bojím toho, že jednou tu kameru omylem zapnu a budu se tam převlíkat jako v soukromě, no tak včera se mi to stalo, jako jo. Když jsem vám dělala ten styling věcí do bazárku, tak potom jsem ukončila vlastně ten jeden blok. Včera jsem připravovala většinou kancelářský sety, jako úplně komplet, že jste si to mohli koupit celý a opravdu to tam jako Simča. Proč mi ne Šimona, ale jak se to všude píše Simona, tak já jich říkám Simča, ona je Šimča. Šimča to jako celý vykoupila, jo. A teď já jsem to jako, udělala jsem ten jeden setík, vypla jsem to a teď si tam jako něco dělám a najednou vidím, že mi volá Pája. A já nemám ráda, když mě jako někdo volá, ještě tak jako nepřipraveně, jak jsem jí to vytípla, protože jsem zrovna tam něco štrachla. A volá znova a píše, vysíláš! A já, no jasně, vysílám, no. A teď volá znova, jako jí to berovna. Jseš tam nahatá, víš to, jako nahatá v podprdě. A já, ježišmarja, tak jsem to rychle vypla. Rychle jsem to jako tam to, abych to jako smazala, takže jako takže jako veselice. Tak doufám, že jste to jako nikdo nestíhá tam v podprdě. Jsem se jako slíkla, to jsem se ještě asi ty koziny jako narovnávala. Jako vidíte, že prostě opravdu funguje to, že čeho se nejvíc bojíme, to přitahujeme, takže jako krása. A ještě já to týpá jako vytípla, říká, ježišmarja, proč mě někoho volá takhle jako nepřipraveně, nejsem na to připravená, na žádné zásadní rozhovory. No, takže to je jedna věc. Verča se tady ptá, kdy bude bazárek. No, chápu, Verčo, váš dotaz, protože jako, jak má se tam jenom lehce objeví Šimona, tak okamžitě všechno je rezervovaný a vy píšete druhý den, jako tohle beru a já jsem vám dneska ráno všem psala, jako že všechno prodaný hned. Prostě mám faninku velkou a ta bere všecko. No já se nedivím, jako. to jsou takový krásný kousky. Ještě ty setíčky takhle, já si to pochválím, no, co? Jo, to je zase ten volej, že jo, jak už tam nedošáhne, no, tak to je bezva. Ale, no, já včera jsem dala na Instagram do příběhu, jakože holky, připravte se, za chvíli jdu na bazar, jo. My se snažíme fakt to jako vyplouvávat, protože Miabel se z toho samozřejmě trošku jako hroutí, protože jsme se nějak úplně jako, ne jako nepochopili, ale ona měla jako pocit asi, že to bude jako jen tak občas nebo v malým, no jenom, že jako vidíte, že já jsem jako ve svém živlu, že jo, když styluju, takže jako včera zima, jak v prdeli, na koně nemůžu, můj Jošíček je celý zase nějaký, jako všechno bolí a to, takže co já mám dělat, že jo, já prostě v 10 nebo v 10:30 jsem měla všechno hotový, vykydaný boxy, odtahnej hnůj, prostě uklizený barák, tyhle dvě vysílání jsem měla za sebou, že jo, koupelnu a styling, takže jako co mám jako dělat? No tak jako co můžu dělat? Jdu ošahávat hadry,
že jo, a když už jsem se rozhodla, že fakt jako jsem se rozhodla, že prodám, dokud prostě bude odběr, takže fakt budu likvidovat většinu mý šatny, že si fakt nechám takový ten můj sen, já mám sen, jakože budu mít opravdu jenom kufříček, malý kufříček, s těma největšíma jako bombama, což znamená, že je budu muset nosit, jo, to je to moje uchylný, to se mi líbí, to miluju, tak to nebudu nosit, abych si to jako nepoškodila, nebo abych s tím něco neudělala, jo, takže já jsem jako debil. Takže tohleto jsem si říkala, to mě donutí to nosit, helejte, co já tady jako dělám, jo, co já tady na sobě vytvářím, jako za, tady mám převálcovaný ještě od spaní, jak já spím na obličeji. Já spím takhle na obličeji. Pak se můžeme divit, že potřebuju už asi 6 plastik, že? Ach jo. No, takže tak. Takže my to prostě zmijou, vychytáváme. Ideální by bylo, prostě, když to někdo jako rezervuje, aby jsme to tam tady hned jako vymázli. Jenomže vlastně já to točím doma a to v oblečení mám ještě doma a Mia je úplně někde jinde a musí to jako evidovat a tak. Takže já to, jako když to já vymáznu, když vidím rezervace třeba, tak ona se to vlastně vůbec nedoví. No prostě musíme to vyladit, no. Jinak, že jo, ta moje velikost je tak jako takových těch 38, plnější 38, plnoštíhla 38. Ale spousta věcí je tam právě, protože už se jako do nich nevejdu, jo, takže jsou menší. Většinu věcí já mám stretchovejch, takže fakt jako tam je takový rozmezí jako mezi S-kem, já bych řekla mezi 36 a 40 klidně. A pak zase mám spoustu oversizeů, jo. Včera mě bylo překvapilo, kolik z vás tam zareagovalo na to bílý tričko. Tak jsem si říkala, jestli někde ještě nějaký, je dost možný, že nějaký ještě někde mám, jo. Takže ho jako vytáhnu. Musíte být rychlí, no. Jak se objeví Šimona, tak je to prostě všechno pryč. A takže takhle, kdy to bude, no. Já bych vám ráda řekla, že jako každý den to bude v tuhle hodinu. Jenomže jak se pak třeba odpoledne nudím, tak stejně tam zase jako začnu něco. Takže jako tady na Instagramu většinou to udělám tak, že dám do příběh, do stories, nebo do příběhu, nebo jak se jmenuje. Jako včera jsem vám tam ukázala holky, jdu prodávat na bazárek, abyste to jako věděli, tak si tam když tak jako přepněte. To je prostě pakárna opravdu, že ten Instagram prostě neumí ty odkazy a tak. Já fakt jako nechápu, z čeho je z toho Instagramu každý tak vyplesklej. Tam jako furt musím někde přepínat na hlavní stranu, na tuhle stranu. Vy pošlete zprávu, já se to dovím za půl roku, že jo, protože je někde uklizená, musím ji někde schválit a takový jako. A někdo jste prostě zase jako mě psal na Instagram, jo, to beru, já říkám, musíte jít na ten bazárek, protože to fakt jako, já dělám ten styling, ale všechno se stará Mia. Jo, takže jako tam to musíte napsat, protože když tam vás někdo předběhne, tak máte smůlu. Jo, a ne ani mě to psát někam soukromně, včera nějaká kámoška jedna mi na WhatsApp včera, Cindy, schovej mi tu černou sukně, já říkám, zlato, to už je dávno prodaná, to za prvé, a za druhý, prostě musíte fakt všechny přes ten bazárek, no. Je to jednoduchý, dáte módní kouč, bazár, na tom Facebooku to musí líst, není možný, aby to nalazlo. A pak připravuju samozřejmě, že jo, boty, protože já mám prostě jako fakt mraky bot, který budu rušit velikost 39, 40, 38, 37. Jak mi totiž spadla ta klenba, jakože jo, tak já jsem jako fakt normálně během třeba měsíce, najednou boty malý, protože že jo, ta nožička je jako takhle a když spadne ta klenba, tak se jako splacatí a tím se jako prodlouží, no. Takže jako, a hlavně, že jo, tak já jsem uchylna na kupování, nebudu se vymlouvat ani moc na to, ale prostě uchyl na nakupování, no, takže já mám prostě všeho. Třeba teď jsem zjistila, že jak jsem vám ukázala ty stříbrné boty v té mý skříni, ty velké boty, jo. Tak já mám takový troje, jako. A teď se rozhoduju, který mám vypustit, jestli tyhle, nebo stříbrný jako kecky, nebo vlastně ještě mám zase jiný stříbrný kecky, nebo mám ještě stříbrný jako
ty slipony. Jako, to je prostě schýza pro mě, který mám jako... Mám jich vůbec vypustit, který mám vypustit? Ježišmarja, já si radši nechám všechny. No, prostě sisal. Cindy, jako ježišmarja, hlavně to nikomu nedám. Nepíšete někdo něco? Je v bazárku, jsou úžasné věci. No. Vím, batika je úžasná. Ne, že je úžasná. Batika je teď trend. Jako jarní trendy teďko, jako je třeba tato a tamto a co je to vlastně teďko ten takový ten trend. No tak batika. Dneska, co jsem vám dneska chtěla stylovat? No, takže verčok, kolik to bude? No, já jsem si říkala, jestli by vždycky nebylo nejlepší to udělat hned jakože po koupelně, udělám styling a pak, že bychom šli vždycky třeba rovnou na to, já dneska se teda budu dělat jako mladice, jo, tak to sledujte, jo, protože jako za chvíli se proměním a kdybyste mě jako nemohli poznat, jo, až začne ten styling, tak to jsem já. To budu já, akorát prostě v mém úplně umlazeném provedení. Jo, takže se jako úplně ničeho nelekněte. Třeba budu vypadat tak mladě, že normálně si budete říkat, tyjo, to má hlas jako Cindy, ale kdo to jako je? Tyjo, ale možná člověče, počkej. Člověče, jo, je trošku jako podobná, viď? Ale to je Cindy před 30 lety, jako. No jo. A takhle se nám budete u toho jako povídat. Tak jsem to naplánovala. Holky, já miluju Krause, jo, to nevím, jestli to víte. Já se moc nesměju, jo. A já jako od dětství, když jsme třeba byli v kině, tak celý kino jako prostě sranda a já. S tím jim kyselým ksichtem. A pak byl po koupelně nestihnu bazárek. No po koupelně je styling, jo. A po stylingu je... Teda by mohl být bazárek, no po stylingu takhle, po stylingu já uklízím a já prostě potřebuji si udělat nejdřív ty své rituály, takže potom teda bude styling. Já fakt, jediný co můžu udělat je, že prostě fakt sem vám to dám do toho příběhu, jakože uvidíte, že Cindy přidal něco do svého příběhu a to bude jakože teda tam vám řeknu, jakože jdu dělat styling. Nebo maximálně ještě jako, a to mně přijde jako divný, abych sem dávala živku, jenom abych vám řekla jako, hele holky, jdu stylovat, šmitec, skončím a konec živka, jako jo. Teda jdu dělat bazar, no. Já nevím. Nevím, jak to mám jako fakt udělat, abyste to věděli, no, abyste to prostě mám opravdu dělat pravidelně, jakože tento den večer, ale mě to baví, prostě já to nevydržím, já prostě jdu a stejně tam něco jako začnu stylovat, no, takže... To je se mnou těžký, no, já vím, já to má se mnou úplně těžký, všichni to se mnou máte těžký, nejvíc Mia a Pája, jo, protože jako to musí být, jako já se nedivím, že vůbec se mnou nikdo nechce pracovat a mít nic společného. Já bych se zavraždila jako hned. To je každých 5 minut něco jiného lidsky, myslím. Prostě já můžu spolupracovat jenom sama se sebou, no. Já jsem jediný, kdo se zvládne. Takže počkejte, ať se vrátíme k nějakému jako rozumnému, nějaký rozumný diskuzi tady. Takže kdy to bude? Šimona je tady. Šimono, zrovna se nás tady pěkně proprala. Hlavně si nechte podobný vlasy, ať vás poznáme podle nich. Jo, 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 třeba si dám nějaký zelený. Simču, zrovna se nás tady pěkně zdrbla, že jako jste úplně... Jako nenasytná na bazárku, já říkám, holky se tady ptají, kdy bude bazárek, já říkám, to je mi úplně jasný, proč se ptáte, abyste tam stihli vlítnout dřív než Šíma. Protože Šíma tam prostě úplně bez skrupulí skupuje všechno. Já si říkám, jestli vůbec se díváte na ty obrázky, jestli se vůbec díváte, co to je, nebo jestli to rovnou píšete, jako beru. A já jsem včera říkala tý Mie, že když se jako dívám na ty stylingy, na ty setíky třeba, co vám dělal, jak jsem dělala včera, ty šaty a tak. Takže jako, když si odmyslím, že jsem to já, tak se mi to jako taky líbí. No tak asi oblíkám se tak, Šimona se směje. Prosím tě, není to s tebou tak hrozné. Se mnou to taky není jednoduché. Zase jsi tam jako bazárek.
Jsem se podívala, jestli ty si tam nejedeš nějaký bazáry, protože proč se tam furt takhle zobrazuješ jako bazáry? No, kdyby totiž holky, jako jo, kdyby uměl ten Instagram jako sdílet, že tady udělám živko a on ho nazdílí na ten Facebook, to by bylo jako super. A nebo jedině ještě, ale no to, se, to by se mi já zbláznila. A tady je právě problém s tím, že když to sem dám jako živko a vy napíšete, já to chci, tak jakmile to živko skončí, tak ty komentáře prostě zmizej s ním. Jo, takže nějaký... Takže to prostě je absolutně jako neuchopitelný pro někoho, kdo to má jako potom ošéfovat a dávat vám to do krabic a tak. Takže to prostě nejde, no. A nebo ještě jedině, ale to zase se budu oblíkat 10 000krát, že bych vám udělala styling s něčím, co potom půjde na bazárek. Ale a... No jedině, že bych jako tím, že jo, tím bych skončila, potom na bazárku bych s tím začala, vy byste tam hned běželi jako už dopředu, kdybyste vám to líbilo, ale no, nevím, no je to prostě, asi je to takový jako sekáč, no tam taky jako vlezete a nevíte, co jako najdete nebo nenajdete, tak to asi s tím bazárkem budeme muset brát prostě jako, měli jste štěstí, měli jste smůlu, no. Lubičko, Jaruško, zdravím vás, děvčata. Asi tak, no. Cindy, jak vím notifikaci, tak se hned podívám a co se mi líbí, hned beru. No, to já to vím, já vás vidím. Jenomže problém je v tom, že někdo prostě vůbec ty notifikace nedává. Nebo nedostává. Holky, to prostě si na tom Facebooku musíte fakt jako zapnout, jo. Musíte si tam někde najít. Já nevím, kde to je. Já to sama nikdy nemůžu najít. Tak, vidíte, skončila jsem Essence Long Lasting, to je ta, co jsem vám doporučovala. To je takhle vysouvací. No tady s tím už si fakt nevysunu nic. Takže konec. Šahám pro, do zásob pro další. To není ono, ježišimaria. No tady děvče, tak. Hned vytáhnu novou. Ta je ještě takhle špičatá, to ji budu muset nejdřív ujet. Jako myslím... upravit na oko. No, musíte si zapnout ty notifikace, no. Aby vám to vyskočilo, že Cindy v bazárku vysílá živě. Sledovat, že ten bazárek, dát ho jakože do přátel, nebo jak to tam máte. Nebo jakože, to asi musíte být jako, přidat se ke skupině, to asi jinak nejde. No a ty notifikace, no. No dneska určitě si zase s něčím pohraju. A zítra a pozítří ráno jako vyučuju online EFT, takže je otázka, jestli vůbec udělám i nějaký tohle ranní, to asi, je to mám od 9, viď, pájo, od mých 9, od vašich 10. A teď je kolik? 7.48, to je 8.48, no, tak to teda jako, jo, já mám vlastně 7.48, tak to je dobrý. No tak to asi stihnu, aspoň nějaký, pravděpodobně stihnu. Líčení určitě stihnu a teď je otázka, jestli i styling, asi taky. Tak já teď chci vyzkoušet. Zkusíme tuhle druhou, ten fix, jo, já tomu říkám fix, ne ten setting spray nebo co. Protože mě rozčuluje, jak se mě ty oči furt jako... No a že jo, včera jsem si připravila ten vějíř, samozřejmě, že ho mám furt tý šatně. Simonko, už vás budeme muset zkasírovat a poslat vám to, protože už je toho jako hodně. Jo, a už se nám to jako hromadí a pro Miabel už je to náročný to, jako že jo, musíme už to dát nějak dohromady. Budeme, jsme to dneska s Miabel vymýšleli, že asi vždycky jednou za týden uděláme nějaký zúčtování, speciálně kdo má jako těch věcí víc nebo tak, aby prostě se v tom za chvíli neutopila. A ještě šímo, jo, nepřijímáme platby z Arábie, jo, jenom z českých bank, jo, takže žádný, co tam máte, nějaký darmy nebo co to tam máte? Jo, a s čím, co doufám, že mě manžel včera neviděl, jestli přišla teďko pozdě, já jsem tady holky říkala, že včera jsem
že ta noční můra moje, jako že se jednou zapnu živý vysílání omylem, když se budu všetně jako slíkat, tak včera se to stalo, jo. Zrovna Šíma s manželem byli na drátě, nakupovali na bazárku. A ještě by mě Šímo zajímalo, jako kolik do mě se chystáte investovat, protože jako tam je toho fakt ještě jako hodně, jo. Jako hodně, hodně. Takže jako jsem si říkala, ty jo, ta Šíma, ta se rozjela. A jako já budu ještě jako hodně dlouho pokračovat, aby vás to jako nezrujnovalo. Aby potom manžel vzadu neřval, ale hrůzou. Nebo já mám český účet. Manžel nic neviděl. Tak to je v pořádku, ty jo. Tak si tu tykáme, tak jo, tak se budem tykat. Ty jsi to viděla? Doufám, že to viděla jenom pája. Šumaria, občas nějaký ten chlap se nám tam nabourá, že jo. Děvčata, vidíte, jak mládnu. A to ještě nic jako není. Tak, teď jsem si to fixla. Tenhle ten mě přijde jako dobrý. Tenhle fixík. No jako včera, jo, když občas dělám nějaký to video, jo, a nedám si tam nějaký filtr, jo, a vidím se, tak se trošku klidně třeba budu vybíravější. Mně se líbí dělat ty setíky, jakože vím, že prostě když se ho koupíte celý, tak si to takhle přesně pověsíte do šatny a ráno vůbec nemusíte, super, tak s českým už tam nebude problém. Ne. Že si to jako pověsíte do šatny a rovnou v tom můžete ráno odejít a vůbec nemusíte jako přemýšlet, čo, co a jak. To se mně hrozně líbí vám takhle ty setíčky dělat a ukazovat. Jakože vlastně, takhle to právě jsem měla v sekáči, fakt tam třeba přišla ženská. Líbila se nějaká věc ve verandě, ve výloze. A tak si to oblíkla a já jsem jí k tomu ještě přinesla toto. A ona úplně takhle hezky, ježiš, no to je hezky. No, a nemohla bych v tom rovnou odejít. A normálně někdy tam fakt ty své starý hadry jako nechali ležet, jako jo. Takže to bylo jako fakt super. No, protože to je prostě hrozně hezký, když najednou se jako proměníte, tak to je krásné. Včera mi psala paní, jak mě psala o tom botoxu, jo, tak mě potom psala, že ne, já jsem to jako nemyslela, že to hned potřebujete. To já jsem to jenom jako doporučovala, že jí je jako víc o 8 než mě. A že to, a jsem jí dneska psala, že no jako já myslím, že stejně skončím, takže já jsem tak líná, jako jo. Já jsem tak líná, abych někam jela kvůli botoxu a pak mě to bude bolet a stojí to mraky peněz a je to úplně na hovno, protože za 3 měsíce budu vypadat stejně jak Sharpay. No tak jako co? Tak to už si na toho Sharpe rovnou zvyknu radši, že jo? Jako od začátku. Pak se ráno jako takhle Jošík zbudí, otočí se, do rána mi vyprší botox a Jošík jako pomoc, toto je, volejte 911. Se chudák zděsí. Příšire se zděsí a odletí. Víte, odkud to je taky z nějakého českého. Ty jo, není se to nějaký svěrákovci nebo něco takového. Příšera se zděsí a odletí. Já si myslím, že to je nějaký svěrák nebo něco. Tak sválně jako. A víte, v čem je ještě tenhle ten lepší? Tohle pamatujete si, jak jsem vám říkala, že to je normálně, jak když jako sprchu. Tak tenhle ten, opravdu je to, jak píšou mist. Jo, jenom jako mlha. Tady u toho, aha, tady nepíšou, jako že to je mist, to je prostě fakt jako sprcha, jo, že tohle, když si nastříkám, tak opravdu je to, krásně to opravdu voní po melounu. A jak je to 3 v 1? Je, ono to i chutná, no to je sladký, ježmarja. Tak, že to hydratuje, fixuje a i vás to jako refreshuje, jako osvěží. Takže tohle si myslím, že třeba kdo nenosíte v kabelce jenom kartu a klíče a mobil, tak a vejde se vám tam tohle, tak to bych vám asi jako děvčata doporučila. Je to, jak jsem říkala, což to je, kde jsem to koupila? Počkejte, je to ten Essence? To tady nikde není napsaný, že to je Essence? No to jsem teda jako blázen. Ale bylo to v tom. A nejsou v tom mikroplastické partikly, minerální oleje, parabeny a silikon. Není to v tom, ale to jsem blázen, protože já jsem to koupila u toho Essence v tý a není to na tom nikde napsaný.
A stálo to, myslím, děvčata 84 korun. A jako vidíte, jo, že to opravdu asi vydrží na strašně dlouho. A krásně se, vidíte, potom jako lesknu. Jo, včera jsem se, holky, koukala na nějaký video český, nějaký youtuberky, taky nějaká taková asi slavná. A ta dělá kosmetiku, dělá to z ložnice. A jako je vidět, že se inspiruje jako v cizině, jo. Ta ložnice, já nevím, proč to všichni dělají v ložnici, asi protože to je jako velký prostor, jednoduchý, nikde nic a vlastně za nima jenom ta postel u zdi. Což já jako samozřejmě nemám postel u zdi. To jsme si taky slibovali se vám, že jo, že vám ukážu ty triky moje jako interiérový. Ježiš, dneska zase kecám tady 2 hodiny. Ani se nebudu dívat, jak dlouho. Je to Essence, jo, kosarečka už to zase jako projela. Tak má být tady na vysílání, když někdy šmejdí po obchodech. Takže, dneska jsem prostě mladá a krásná. Ach bože, musím si to pochválit ještě asi tak 2x, 3x. Víte, holky, jako kdo si myslíte, že vám dodá nejvíc sebevědomí? No musíte sami, jako. Si jako myslíte, že půjdete někam za kámošku a ona nad váma bude takhle jako Ježíš, tobě to tak sluší, Ježíš, ty vypadáš dneska tak mladě, Ježíš, to jsem tak ráda, že vypadáš tak mladě. Tak jako nevím úplně, no. To si musíte sami. Tak, dneska si udělám jako čáru, pamatujete, jak jsem si ji dělávala jako na začátku, jako pořádně, jo. Protože, jak říkám, dneska teda se omladím, no. A koukám tady, už mě to nějak ujelo, tak jsem z toho vyšla ze cviku. Teď to tam vždycky jako nakýrám, jak Marfuša poslední dobou, no, tak to bude se nádhera, tak asi se mi to omlazování jako trošku možná jako nepovede. Tak možná mě nakonec ještě i poznáte v té šetně. No to bych teda byla naštvaná. Vidíte, tam dělám jako normálně. To musí být jako pořádný úhly, to musí být jako. To je počasí, fakt už z toho. Zase králíka, jsi z toho poblej, aby ses nepozdrál. Já se z toho asi poblejuji, paceru, krucina. Slunce, seno, jahody a žádný slunce, seno mám, ale slunce a jahody mi chybí. No holky teda, nějak opravdu mi to nějak se vymklo z ruky. Nějak se mi to vymklo z ruky, radši si beru ověření. I dneska nikde nešmením, dneska užívám pohodu se Cindy přímém přenosu. Já prostě zbožňuji ty tvoje řeči. Mně to přijde i děsně vtipný. Fakt. No jako to je, jako má být účel, jako jo, že to má být vtipný, ale no, mi je otázka, jestli se tam někdo směje. No. Naštěstí to neslyším, ty reakce. Já si tam budu muset, děvčata, dát takový to, jak mají v těch sitcomech, jako ty zvuky. No vidíte, trošku jsem to jako rozfrcla, tak. Jo, tadyhle jsem zapomněla, že jo, ale nevím. Já už toho počasí hrabě nemůžu. Já nemůžu jezdit, tak jsem z toho úplně na nervy. Včera jsem se dívala, když jsme předevčírem byli v lese, jsem se dívala na záznam z videa a měla jsem pocit, že to je před 15 lety. Tak, no a protože se potřebuju jako dneska udělat mladá a krásná, teda krásná jsem, že jo? Stačí, když se omladím, tak trojčičku. S touhletou světloučkou, jo? Žádná žlutoza, žádná žlutenka, jako dělám někdy. Prostě to takto omladíme, tady si dáme lesky blesky. Jo, tak jsem vám to říkala o té youtuberce, jo? Tak ta je teda jako fakt, jo, to je opravdu na úrovni a je krásná a je učesná, má nádherný make-up. A já jsem tak na to koukala, když jsem si představila tady tu svoji ufudlenou koupelnu s tím mým ksichtem, říkám, no tak teda si jako, no. Nevím, jako. No, tak co. Taky, že jo, ona má kolik? 250 tisíc odběratelů a já mám 190 a na nich jsem se od včerejška zasekla, když jsem to řekla asi. Každý den přiskakoval 1-2 osoby, jo? Přiskakoval 1-2 osoby, takže na YouTube. A včera, jak jsem vám řekla, že je vás už 190, pak šmité, to od té doby nikdo. Jako ani prd. Říkám, no jo, to víš, že jsi smysl, jako, že budeš mít 200 odběratelů, frajerko.
Ježiš, holky, to jsem krásně dneska mladěvčka. To si musíme dát na Instagram tu fotku ze včerejška tý bréci a dnešní tý mladý holčičky. Byste viděli prostě ten rozdíl, co s váma dokáže udělat růžová barva, jako jo. Prostě ta... Tyjo, jsem myslela, že už mě došly ořezaný růžový tuštičky. Ach jo, máme online pořadu. Musím na skok odejít, snad stihnu šatnu. No, tak... Hlavně to tam na tý pořadě, vemte po pořadě. Hned se přihlašte první, hned to vysypte na ně a už šupejte pryč. To je co? A já to říkám, že vy až začnete chodit do práce, tak já si tady fakt budu povídat s boilerem. Jo, no, kosárko, že mám tak krásný boiler, že jo? No, to nikdo nemá. Že nikdo není tak na hlavu, aby si na něj dával zácluny. Ach jo. Musím vás jít do té ložnice, abych vás naučila ten úžasný trik na úsporu místa, jo? A jste si jako trubky nedávali postel ke zdi. Tak kolik z vás jsem teď urazila, že jste trubka, co má postel u zdi, přihlaste se. Nebo radši se nehlaste, ať z toho zase nemám depresi. No, sváně, jestli tam někdo je, kdo nemá postel u zdi. Jste tam prosím vás někdo takovej? Ty dobrý, já jsem naposled měla v ložnici postel u zdi. Jo, v jedný jo, protože tam to jinak nešlo. Kdybych ji neměla u zdi, tak jsem ji neměla vůbec. No, ale ta youtuberka určitě nemá tak krásný boiler. No, to je jako takto. To už jsem si četla. Teď se mnou nikdo nemluví, protože všichni si jako drbou hlavu. Jak jako postel nemá uzdě? A kde ji jako má? A co to zase mele? Že jo? Já ho slyším, nebojte. Hele, vy co koukáte na YouTube, jo? To vy tady hodně přicházíte. Já vám jako doporučuji jít na Instagram, modní coach, a sledovat mě ráno živě. A jste si mohli popovídat. Někdo píše, mám postel u zdi, ale nie, jsem trubka. Tak trubička, no. A já si dělám srandu, jak vy to víte. Byste mě úplně rozbrečila ty trubičku. No a počkejte, až vám ukážu, tak budete hned stěhovat postel. A co se smějete, tak to je dobré. Postel zásadně uprostřed, u nás několik let jedeme v tomto modu a spokojenost. Ty jo, mami, no, jindě sami nezmestí. U mě to jinak nejde než u zdi, ale to víš, že jde. Jsem tam byla. No i když. Mám pocit, že slyším něco jako zbíječku nebo něco proboha, co tam ten Jošík dělá v té kuchyni. Že by nám tam něco zbíjel. Holky, to je strašně mé, já fakt mám na vás závislost. Já se tady takhle vždycky rozblbnu, rozkotačím a pak jako skončím vysílání a... Já s kým si mám odpovídat. Vám řeknu ten vtip, jo, s tím drďákem. To kdysi kolovalo na internetu. Obrázkový vtipy. Takový jako videjkový, ale bylo to kreslený. Tak je tam takový drďák, takovej... jak se jmenuje? Lenny Kravitz. Líbí se vám Lenny Kravitz? Pamatujete si ho? Když měl dredy, on teďko snad blázen se ostříhal, nevím, či je ty chlapi, oni se to pořídí dítě a hned si to ostříhá dlouhý vlasy, jako já nevím. Prosím vás, nepořizujte si už ty děti, teďko v tom věku 50 a tak více let, teda doufám, že ani jako ne, jste jako nad tím ani neuvažovali. Takže podívejte se, co to z vás udělá, jo, hodná mamina a chlap si ostříhá dlouhý vlasy. No to je schizofrenie. Ještě jsem si kvůli vám dneska udělala v obočí. No tak to podle mě bude hodně velká šatna. Protože když už se takhle jako vystyluju a pomaluju a tak, jo. Sice jako nevím, jestli tady mám ještě něco, co chci prodávat. Ale ve skladu máme velké zásoby. Jo, tak prostě jako dreďák takhle je doma, ty dredy, jak se jako paří s tou kytarou, najednou někdo jako ťuká za dveřma jako dva týpci. A on říká, kdo je tam?
Tady Svěnci a Hlovy. A co chcete? Chceme si popovídat. A kolik vás tam je? Dva. Tak si popovídejte. Tak takhle. Ten byl boží. Líbil se vám, děvčata, zasmějte se, puste mi smích. Cindyte si, že to je vtipný. Tak tady taky jednou takhle zazvonili. Taky si chtěli popovídat, jak jsem se na to vzpomněla, řekla jsem, ať si teda popovídají. A nechala se je tam. Že oni takhle jako otravují ty lidi, jakože až jako drze jim zvoní u baráku, že? To je hrozný. Kdyby šli do Kolbenu, radši něco dělat. A nechali lidi, ať si to vyřešejí basem. Ach bože, dneska normálně jdu konkurovat ty youtuberce. Ale jako líbilo se mi, že bylo vidět, že to je inteligentní baba. Jako hodně inteligentní baba. Že to prostě není nějaká pipina jako já, která tady jako blábolí úplný nesmysly. Ale ona fakt jako to měla všechno naštudovaný, ty chemické věci a takový. Škoda, že nevím, jaká to byla. No a mi tam určitě někde vyskočí. Tak jako sledujte. Si on tam dám tu fotku ze včerejška, jo, ta babička s tou rudou pusou. A už to vidím, jak tam létá ty srdce. Už to vidím. No akorát teda tady by to chtělo ten malinký tak takovou úpravičku takhle jako. Sam se něco napumpuju do toho ksichtu. A bude hůř. Naštěstí já se takhle často nevidím. U mě to jinak nejde než u si, já to už jsem četla. Tak jo. Tak děvčata, počkejte, tam se vyfotit nějak jako hezky. Kde já si to hezky vyfotím? Bych tam neměla ty roury tadyhle a takový. Kdy to Jošík natře na bílo, já teda jako nevím. Tadyhle zase je vzadu vidět. Dneska žádná brece, no. Samozřejmě. Dneska jsem ta, jak jsem vám to slíbala, prostě mladá a krásná. Tady je to zrcátko takto. No, takhle mám kolem hlavy to zrcadlo, no to je krása, že... No, žádná breca, no to jsem dělala včera kvůli vám, vidíte, co já kvůli vám vytrpím, jo, musím chodit, jak jsem pak už se zoufala, už jsem si to z té huby utřela na konci, že. Tak jo, holky, jdeme do šatny. Co tam budeme dělat? Nemám tušení, nevím, uvidíme, vymyslete. Jo, že teď mě zaskočilo.